Zdravíme vás z Vránova Mlýna. Zajímá vás, jak probíhá výstavba nového rezidenčního bydlení v Břeclavi? Pojďte s námi na krátkou prohlídku. Právě kompletujeme a připravujeme stavbu tak, aby mohla být přes Vánoce bezpečně uzavřena. Současně děláme všechny kroky pro získání kolaudačního rozhodnutí. Začátkem roku spustíme všechny technologie a dokončíme venkovní úpravy. Součástí projektu je i fotovoltaika, nainstalovaná na samonosné konstrukci o výkonu 63 kW peak. Srdcem celé elektrárny jsou dva střídače značky Solax o výkonu každý 30 kW. Systém je připravený tak, aby se elektřina z fotovoltaiky dala využívat tam, kde je zrovna potřeba. Cílem je snížit náklady na energii ve společných prostorách a zároveň přispět k úspornějšímu a šetrnějšímu provozu domu. Vránův Mlýn už rozzářila světýlka a my se ladíme svátečně. Za celý tým vám přejeme klidné a pohodové svátky a pokud byste si pod stromeček chtěli nadělit nový byt, pořád to stihnete. Makléři jsou vám k dispozici, těšíme se na vás. Všechny informace a kontakty na nás najdete na webových stránkách vránůvmlyn.cz.